Lukáši, Grigore, nikdy jsem nehrál Fantasy Star. Je v mém životě díra, kterou by se měl zaplnit? No, neřekl bych, že to je asi díra, kterou je nutné zaplnit, ale rozhodně by si ji mohl zkusit zaplnit, protože Fantasy Star je taková, dejme tomu, největší konkurence nebo odvěká konkurence série Final Fantasy. A v Japonsku existují, a nejenom v Japonsku, existuje spoustu fanoušků, kteří jsou neuvěřitelně na kordy a pořád se snaží přesvědčit jeden druhého, která série je lepší. Final Fantasy je určitě u nás populárnější, Fantasy Star tak známá není, ty rané díly byly, myslím, velice podařené, já jsem tedy hrál jenom ten čtvrtý, abych se přiznal, ale to byla ještě klasická top-down grafika, no a tohle už je trošku něco jiného, je to kompletně ve 3D, je to kompletně v tom tradičním manga stylu, který mi už se trochu přejídá, ale přiznám se, že v tomhle případě mě to naopak příjemně překvapilo a jak je ta hra barevná neuvěřitelně, tak to je hrozně taková vstřícná změna oproti těm našem písíčkářským zatuchlým, černým, temným, depresivním sci-fi titulům. To jsi řekl hezky. Tam na pozadí a tady je vidíme opět, jsou takové ohromné bitevní lodě, které připomínají jednak seriál Battlestar Galactica, ale pak třeba i Návrat Jediho. Ty kalamarské křížníky ohromné. Rozhodně se dá říct, že Battlestar Galactica asi to nebude ten případ, ale co se týče Hvězdných válek, tak tam ta inspirace je jasná, stačí se podívat, co náš hrdina drží v ruce, je to takový elektrický, laserový, světelný meč. Takový párátko světelný, jo. A nejenom, nejsou to jenom Hvězdné války, čím se Fantasy Star inspiruje, je to takový ten, jak už Japonci mívají ve zvyku, derivát všeho možného. A v zásadě se nedá říct, že by po příběhové stránce nebo po nějaké takovéhle, po stránce scénáře ta hra byla něčím výjimečná, je to prostě sbírka klišé, které jsou ale podané tak naivním způsobem, že to někomu může být sympatické. Někdo se z toho samozřejmě pozvrací, ale mně osobně to bylo takové příjemné, mě to připomnělo seriály typu Dobrodruzi z vesmíru, to byl takový dětský kreslený seriál. Nebo i Smolíkovi, no. I když ten tam... Ne, nejlepší seriál. No, určitě byl, ale tam už to vizuální zpracování bylo trošku jako jinde. Nicméně prostě takovou tu nevinnost a naivitu a radost objevování a poznávání nových světů a galaxií, i když to třeba nedává moc smysl a logika, ta si vzala dovolenou, tak prostě ta volnost a ta svoboda je tady ne po herní stránce, ale po příběhové stránce obrovská. Pořád to někam skáče, pořád objevuješ nové planety a je to nádhera. Během těch soubojů se několikrát skoro pokaždé stalo, že kamera někam uhnula, nebo jako se na tebe dívala z divného úhlu. Znamená to, že kamera je blbá a špatně se to ovládá. Právě naopak, kamera je vlastně kompletně v té moci, nebo respektive sleduje klasicky hrdinu, i když si můžeš přepnout do pohledu první osoby, během kterého se nemůžeš hýbat, je to jenom na rozhlížení. Můžeš střílet. Tak no. Jinak, no to se nevekej, to byla taková robotka a tohle je pan Tsushima. Každopádně... Jak se jmenuje? Tsushima? Pan Tsushima, ano. Takové japonské jméno. Přesně, typické japonské jméno. Kamera je v tvojí moci, ovládáš ji v podstatě pravým analogem, a když říkám analogem, tak tím chci zdůraznit, že tahle hra, to je prostě příklad hry, která se musí hrát na gamepad, protože je to hra s konzolí a na myši a klávesnici to zdaleka není takový zážitek a takový relax, prostě se opřít v tom křesle nebo co máte u toho počítače a jenom si hrát a hrát a hrát. Lukáši, ty si Fantasy Star Universe dotáhl poměrně daleko. Jak dlouho trvá, řekněme, první kapitola? Nebo dohrál si tu hru celou? No já konstatuju, že Fantasy Star ještě pořád hraju. Dostal jsem se hodně daleko během recenze a je to docela výjimečný případ, že i po skončení recenze mám chuť pokračovat dál. A ještě o to výjimečnější to je, že ta hra nedostala zase nějaké závratné skóre. Já jsem tomu dal 6. To je čistě proto, že jednak na konzolích je takovýhle her spoustu, takže tam to trošku spadá do průměru. A na druhou stranu na PC naopak takové hry nemáme, ale tam zase jsme zvyklí na opravdu propracované charaktery a ten scénář, že třeba má hlavu a patu, což tady moc nemá. No a zároveň ta samotná hratelnost, to se musí přiznat, je hodně stereotypní. Vlastně jdeš, mlátíš, jdeš, mlátíš, jdeš, mlátíš. Je to takové Diablo a to svým způsobem už je dost jako přežitý styl hratelnosti. Na druhou stranu prostě musím se přiznat, že mám k Fantasy Star chovám velké sympatie, protože mě to prostě zaskočilo naprosto nepřipraveného. Jakkoliv prostě se střežím těchhle z těch japonských kýčovitých záležitostí, tak v tomhle případě jsem rád udělal výjimku a nechal se do toho vtáhnout. No a těším se, že s tím strávím ještě nějaký čas, protože je to hra opravdu dlouhá. Není to žádné za víkend hotovo, tedy možná za víkend hotovo, pokud jste uchylové a neděláte nic jiného, než sedíte u počítače a hrajete. Ale ta hra opravdu vydrží. A já bych si troufnul typovat, že to je tak 60 hodin čistého herního času. 50-60 určitě.